Nyní se budeme zabývat asi nejslavnější Molièrovou komedií Lakomec. A k dispozici máme ukázku monolog Harpagona, který je v situaci, kdy mu zrovna ukradli peníze. Chyťte zloděje, chyťte zloděje, chyťte vraha, stráž, pane bože na nebi, je po mně, zabili mě, podřezali mě, ukradli mi moje peníze, kdo to mohl být, kam se propad, kde se skrývá, kam se vrtnout, abych ho našel, kam běžet, kam neběžet, není tamhle, nebo tady, kdo je to, stůj, vrať mi moje peníze, padouchu, popadne sebe samého za ruku. Fuj, to jsem já, jsem z toho celý tumpachový, už nevím, kdo jsem, ani co dělám. Ach, peníze, penízky, vy moji zlatí drahouškové, vzali mi vás, jste pryč a pryč je má opora, má útěcha, má radost. Pro mne je všemu konec. Nemám už, co bych na tomto světě pohledával. Bez vás nemohu žít. To je hotová věc. Prostě nemohu. Umírám. Jsem neboštík. Jsem pod drnem. Copak se nenajde někdo, kdo by mě vzkřísil? Kdo by mi vrátil mé drahé peníze? Nebo aspoň mi řekl, kdo mě je vzal? Cože? Říkal jste něco? Nic. Nikdo ani muk. Ať to byl, kdo mě vzal, moc a moc dobře si to vyčíjal. Zrovna když jsem se domlouval s tím svým nezdarou. Zůru, pryč. Přivedu policii a celou domácnost dám vzít na skřipec. Služky, sluhy, syna, dceru a sebe taky. Takže první věc, které si všimneme, je, že se jedná o prózu, přestože některé ze svých komedií psal Molière ve verších. Jedná se, to už jsme řekli na začátku, o monolog Harpagona, a to má za následek značnou emocionalitu, no, to, že mu ukradli ty peníze, má za následek značnou emocionalitu projevu. Emocionalita. A to se odvíjí skoro všechny zajímavé jazykové prostředky, které zde nalezneme, a jich poměrně mnoho. Jsou to různé věty zvolací, tím bych asi začal, těch je tady hodně. Zvolací věty. Namátkou hned na první řádku. Chyťte zloděje, chyťte vraha, stráž, pane bože na nebi, po mně, zabili mě, a tak dále, tak dále. Dále věty eliptické, ve kterých je vynechané některé slovo. Eliptické věty. Věty obsahující elipsu třeba. Není tamhle nebo tady, tak nebo tady už neopakuje znova, jestli nebo není tady, ale řekne jenom nebo tady, je z kontextu jasné, co tím myslí. Nebo tady. Je zde hodně vět jednočlenných, nebo ty věty se někdy označují jako větné ekvivalenty. Neobsahují podmět ani přísudek, třeba tady máme nic, nebo vzhůru, pryč a tak dále. Ta emocionalita má za následek dále například opakování některých vět nebo slov, opakování. Hnedka na začátku chyťte zloděje, nebo o něco později, kam se vrtnout, abych ho našel, kam běžet, kam neběžet a tak dále. Další věc, které si můžeme všimnout, jsou častá citoslovce, například fuj, to jsem já, ach, peníze, penízky. A tady, když zmiňuje ach, peníze, penízky, vy moji drahý zlatí drahouškové, to určitě taky stojí za zmínku, že to je vlastně oslovování peněz, nebo obecně oslovování nějakého neživého objektu. A v Harpagonově případě to samozřejmě jsou peníze. Ach, peníze, penízky, vy moji zlatí drahouškové. Tak. Dále. Další takový rys, který je spojen s tím, že se jedná o komedii, a tedy nižší styl. Harpagon pochází z měšťanské vrstvy a to jeho vyjadřování je také protnuto různými hovorovými výrazy. Hovorové výrazy. Výrazy. A s tím charakterem projevu souvisí, že jsou často expresivní. Expresivní.
Například Jsem z toho celý tumpachový, jsem pod drnem. A třeba zrovna když jsem se domluval s tím svým nezdarou, a tak dále. Tak. Určitě ještě bychom měli zmínit jednu věc. Jedná se o komedii a obsahuje tedy různé komické prvky, řekněme ten, as můžeme ten humor, který tady je, můžeme říct, že je jednak situační, jednak slovní a co je zajímavé, že i pohybový humor, pohybový, právě nalezneme tady pohybový ve scénické poznámce, popadne sebe samého za ruku. A nebo typický další prvek humoru, který nalezneme třeba v poslední větě. Přijedu policii a celou domácnost dám vzít na skřipec. Služky, sluhy, syna a sebe taky. Tak. A těch prvků tady nalezneme samozřejmě mnoho takovýchto. Teď. Přejdeme asi k charakteristice hlavního hrdiny, kterým je Harpagon. Harpagon. Někdy se vyslovuje také jako Arpagon. Harpagon, jak je zřejmé, je tedy velice, velice lakomý, to lakomý lichvář. Myslí jenom na sebe, především tedy na své peníze, takže egoista. Egoista. Ty peníze pro něho představují vše, jejich ztráta je pro něj vlastně konec života. Konec života, ztráta veškerého smyslu bytí. Můžeme o něm říci dále, že je i vlastně bezcitný, protože ty peníze jsou pro něj důležitější než jeho vlastní děti. Takže je bezcitný a řekněme chtivý. No a Harpagon tedy má dvě děti, a to dceru Elišku. Eliška, dcera. A syna Kleanta, syn Kleantes. No, a chce je prodat velice bohaté lidi, Elišku za nějakou starou vdovu Kleanta. Kleanta chce prodat za poměrně důležitou postavu pro děj, to je boháč Anselm. Anselm. No ale oba dva už mají vyhlídnuté, Eliška i Kleantes mají vyhlídnuté už někoho jiného. Eliška se zamilovala do Valéra. A Valér míl tedy lásku opětuje a stane se slou v Harpagonově domě a snaží se Harpagonovi co nejvíce zalíbit, no, podlézá mu. A Kleantes se zamiloval do Mariany. A problém je tedy v tom, že Harpagon je také do Mariany zamilovaný, když rozhodně by si ji nevzal, kdyby neměla slušné věno, i když ona teda nemá zase tak extra, ale tak asi mu to stačí. Tak tady je tedy konflikt mezi synem a otcem i v tomhletom. No a co tedy potom taková ta krize, nebo kdy ten příběh vrcholí, je v momentě, kdy Kleantův sluha, který se někdy nazývá v některých překladech jako Štika, v některých jako Čipera, někdy jsou i nějaké další názvy, tak ukradne Harpagonovi skříňku s penězi a Harpagon se právě stane nepříčetným a to jsme ostatně viděli v té ukázce. A je potom ochoten za navrácení té skříňky s penězi svolit ke sňatku svých dětí, ale až poté, co se doví, že Valér i Mariana jsou dětmi bohatého Anselma, dojde k takovému, to nikdo nevěděl, dojde v závěru k nějakému odhalení, že Mariana i Valér jsou dětmi bohatého Anselma a Anselm tedy svolí, že zaplatí veškeré výklady spojené se svatbou a tak dále. Pak tedy Harpagon ke těm sňatkům svolí.
této hře Molière ukazuje na to, jak peníze deformují charakter člověka, peníze deformují charakter člověka a i mezilidské vztahy a mezilidské vztahy. Jednu podstatnou informaci, kterou jsem nezmínil, je ta, že hra se odehrává v Paříži. Paříži asi v polovině 17. století, to znamená v té době, kdy Molière žil a tvořil. Paříž, polovina 17. století. To téma bylo tehdy aktuální a je samozřejmě aktuální dnes. Určitě bychom měli zmínit, že už jsme říkali, že se jedná o komedii a komedie patří mezi takzvané nižší styly. A to rozlišování mezi na nižší a vyšší styl je pro klasicismus typické. Je to rys, který převzal z antiky, protože klasicismus a pro klasicismus se antika stala výrazným inspiračním zdrojem. To je patrné i z toho, že tato hra je základem pro tuto hru se stala komedie Zlatý hrnec od římského spisovatele Tita Macchia Plauta. No, ještě bych se vrátil tedy k těm stylům. Mezi nižší styly řadíme kromě komedie také bajky a třeba písně, satyry třeba. Kromě Moliéra psali v období klasicismu komedie i další autoři, a za zmínku určitě stojí Carlo Goldoni, který navázal až tedy v 18. století na přelomu 17. a 18. století na klasickou komedii dell'arte, což byl typ improvizovaného dramatu a z něho vycházel v značné míře i Molière. Bajky pak psal například Jean de la Fontaine. Vyšší styl byly tragédie, ódy, eposy třeba. A autory tragédií klasicistních byli dva významní francouzští dramatici Pierre Corneille a Jean Racine. No, s vlivem antiky souvisí také dodržování Aristotelových tří jednot. To znamená, hra se odvíjí se zde jedna dějová linie v jednom čase a na jednom místě. A to byly tedy všechny ty znaky klasismu, které jsme zatím zmiňovali, souvisely s antikou a s tím souvisí a neméně taky poslední, který ještě je racionalismus, kdy ty špatné lidské vlastnosti, tady především ta lakota, je právě konfrontována s lidským rozumem, je ukázováno, jak je to opravdu špatné, nemorální a tak dále. Teď přejdeme k autorovi. Měli jsme aspoň některé základní fakta o Moliérově životě zmínit. Takže Molière byl syn bohatého měšťana a vlastním jménem se jmenoval Jean-Baptiste Poquelin, to bych mohl napsat. Píše se to, možná se to nečte tak, jak říkám, ale určitě se to píše Jean Baptiste Poquelin. A jméno Molière si zvolil proto, protože, jak jsem říkal, on byl syn bohatého měšťana a herectvím bylo poměrně opovrhováno v tehdejší společnosti a on mu nechtěl svým rodičům dělat hanbu, takže když se stal členem jedné herecké společnosti poměrně v mladém věku, tak si tedy
nechal jmenovat, nebo tak se nechal říkat Molière. Tak, už v 21 letech založil vlastní divadelní společnost, se kterou pak po 13 let cestoval po francouzském venkově. Divadelní společnost. Zpočátku neměli nějak, nedosáhli nějakých význačných úspěchů, spíš třeli bídu s nouzí, až to se změnilo v momentě, kdy Molière začal psát své vlastní komedie. Poté se dostali dokonce ke dvoru a stali se v Paříži královskou společností. Ludvík XIV. Měl v oblibě Molièrovy hry, ale ty většina Molièrových her byla dosti kritizována těmi, proti kterým byla zaměřena, to znamená na především církví a v případě našeho konce třeba bohatými měšťany. My bychom měli určitě zmínit, že nejvýznamnější nebo období, kdy tvořil ty nejvýznamnější hry, bylo ti právě kvůli tomu také obdobím značně problémovým. Mnohé z jeho her byly kvůli tomuto zakázány. Nejznámější Molièrovy hry jsou komedie jako třeba Tartuffe, Tartuffe neboli podvodník, Tartuffe neboli podvodník, někdy také Tartuffe neboli pokrytec, nebo Tartuffe neboli svatoušek, záleží na překladu. Dále třeba Misantrop, Zdraví nemocný, Skapinova šibalství, Don Juan, Měšťák šlechticem a další. Zastavil bych se krátce okráť u hry Zdraví nemocný, která je zajímavá takovou paradoxní situací. Molière, kromě toho, že ty své hry často režíroval, tak v nich taky hrál. Stejně tak hrál hlavní postavu ve Zdraví a nemocný. A při čtvrté repríze, před kterou zmínil, že se mu dnes bude hrát zřejmě špatně, tak měl při ní velké problémy, záchvaty chrlení krve. Diváci vůbec nic nepoznali, protože Molière byl skvělý herec. Ale poté, co spadla opona, tak Molière spadl do bezvědomí a krátce po převozu domů zemřel. To bylo k Molièrovi. Dále bychom měli asi zmínit, že tato divadelní hra, která byla po své premiéře původní v roce 1668 nějak zvlášť oblíbená kvůli té kritice měšťany a tak, a byla po měsíci stažena, se stala velice oblíbenou tedy ve 20. století. Je to proto, že to téma je stále aktuální. To neplatí jenom o hře Lokomec, většina Molièrových her. A proto patří mezi velice časté uváděné tituly v dnešní době. To drama bylo i několikrát sfilmováno a jedna z těch známějších filmů Lakomec byl v jednom z filmů stvárnil hlavní roli Louis de Funès a existuje také česká televizní inscenace a tam zase Harpagona strávil také velice známý český herec Viktor Price.